Čaute lidi, bohužel dneska nevyjde, tady lítá brouk, bohužel dneska nevyjde žádný dlouhý video z Gorilla Tagu, protože žádný z nich se mi prostě neuložilo, co jsem natočil. No, uložil jsem jenom jeden short, který vydám a tenhle doufám, že se mi uloží. Jestli to vyjde, tak se mi uložil. Bohužel nevyjdou ty dlouhý videa dneska. Pokusím se je vydat zítra odpoledne po škole, natočit něco, anebo to natočit dneska a vydat to zítra. Jenom vám oznamuju, moc se omlouvám. Prostě nějak mi nefungoval Google, takže jsem si to špatně nahrál do telefonu. Vlastně se to tam ani nenahrálo v VR, ve kterém jsem, tak to vůbec už není, bohužel. Tím pádem vám musím oznámit, že nebude video teďka. A zatím čau.